Já fakt nevím, co bych povedal, takže možná tuto Kateřina, ale jinak... Nějaký veselý zážitek třeba, nebo jak to tady cítíte, nebo co si myslíte, že se stane, nebo jak se vám přicestovalo, jestli jste měli problémy na hranicích, myslím, že ne. No, tak já vám něco povím, len si povedzme čo, já vám to povím. Ale musíte mi povedat, čo chcete počuť. Já. Dobře, tak jo, tak já řeknu jenom otázky. Takže bychom se tady potkali na to, ano. Je to kolosálné, množstvo lidí se sem schází, je to... Já cítím až tak... davovou psychózu z tohto celého. A... nevím, co bych k tomu povedal, naozaj nevím, co bych k tomu povedal. Nie je to nebezpečné, je to pokojné, ľudia se těší z tohto celého a... A možno ještě v budoucnosti pochopí, že to asi nebyl úplně správný krok. Měli jste nějaké problémy třeba na hranicích nebo takhle? Vůbec žádné problémy jsme nemali. Dá se povedať, že jsme se připravili. Pre istotu jsme cestovali na pás, protože odlietáme zajtra, takže nikde jsme se nedočítali alebo nedozvedeli, či by jsme se dostali naspäť ještě na občanský preukaz a podobně. A vy jste tady teda na 4 dny, abychom dodali, že? Ano. Prileteli jsme v útorok a odlítáme zajtra, v sobotu. A jak jinak jako cítíte, že to tady je žádná panika nebo tak něco? Nebo... Jo, nezaznamenal jsem žádnou paniku, aj keď je nějaký puštý prach byl cítit, ale úplně všetko je pokojné a ľudia, prevláda pozitivná atmosféra, ľudia se těší z toho, že odchádzají. Teda aspoň táto skupina prítomných. A vy se teďko vracíte na Slovensko teda? A zajtra večer se vracíme na Slovensko, ano. A vy tam teďko máte taky takovou dusivou atmosféru před volbama, jsem pochopila, že? Ano, máme dusivou atmosféru před volbami. Já teda jsem to úplně detailně nesleduju, ale jsem tam vždycky něco, takže jak byste to teďko popsal? Vy jste říkal, že jste politolog? Ne, nejsem politolog. Ne. Tak dobře, tak já se na to nebudu ptát, tyhle, jestli to tak. Radšej. Takže z klidu, odtud se vracíte do klidu Slovenska? Větší starosti jako celý Brexit nám původně robil strašení médiami s koronavírusem a dnešné potvrdené případy v Newcastle, tuším. Dva. Tak to nám robilo väčšie vrázky ako celý Brexit a dneska sme si len prišli pozrieť atmosféru a nasať vlastne tú atmosféru tých ľudí, ktorí sa tešia z toho, že odchádzajú z Európskej únie. Tak jo. Co by ste řekl Čechům, Slovákům nebo Britům ohledně Brexitu? Co by si z toho měli vzít ako ponaučení nebo inspiraci nebo co? Já jako nic by som nikomu neodkazoval, ale myslím si, já osobně si myslím, že je velmi dobré, že se to konečně rozhýbalo. Nepovažujem to za správný ťah, avšak po tých tuším dvoch rokoch už to bolo zbytočne zdlhavé a myslím si, že len budúcnosť nám ukáže, čo nám to prinesie a čo nám to v skutočnosti vezme a ako sa vyvinie situácia u ostatných krajín.